Jedná se o ostrý nácvik koordinace palebné podpory v součinnosti dělostřelstva, letectva a mechanizovaného praporu. Je to v podstatě pro nás nejvyšší úroveň koordinace, kdy veškeré jednotky cvičí s ostrou bojovou střelbu. Současná palebná podpora požaduje dynamiku, rychlost, přesnost a hlavně spolupráci mezi všemi druhy jednotek, které jsou schopni poskytnout palebnou podporu mechanizovanému vojsku. My musíme vrtulníky, minomety, dělostřelstvo zapojit do jednoho systému koordinace palebné podpory a poskytnout mechanizovanému vojsku maximální možnou sílu, tak aby v podstatě pěšáci byli schopni svůj úkol splnit. Každý z těch prostředků má munici určenou pro živou sílu, pro zroněné objekty, pro pancéřovanou techniku. Jediný rozdíl, který mezi náma je v současné době, v podstatě tak minomet jednotky působí primárně na přední okraj, na pěšáky. My se posouváme někam do úrovně vzdálenosti větších objektů a letectvo jako takový si potom vybírá konkrétní cíle. Účinnost je velká, když si představíte, že dělostřelecký oddíl v podstatě, když je v plné sestavě, v určitém typu rozmístění, tak může působit na cíl o velikosti 400x400 metrů. Určitě pokud přijde nový zbraňový systém, palebná podpora ve prospěch mechanizovaného vojska bude poskytovaná lépe, rychleji, přesněji.